To není možný, co jsme to našli! Tak tohle jsem ještě neviděl! Tam asi víš, že celá ta základna je vlastně jenom maskování pro tohle? Jo, vím. To není možný! Kolik tady je těch trezorů? Tak tohle je úplná šílenost, ale úplná! No každopádně jsem to nastříme tankem a jako... Tady se to prostě všechno rozseká na kusy, to je jasný. Tak to tam střílej. Ale máš tady na zemi hromady věcí. Dokonce i masky, no, všechno. Pozběráme to popritom? Dobře, ale pak musíme fakt rychle, protože jako tam toho bude ležet strašně moc na zemi. To je jasný, tak tohle to je šílenost absolutní. Tam asi bacha, střílim, jo? Já jsem u gulometového auta. Dobře. Tam asi z těch trezorů fakt padají věci. Ty trezory jsou všechny plný. Ne, mě ruší náboje! Přijez to auto sem, bude to potřeba. Něco tam. Ještě máme určitě raketomet. Tak tohle nevěřím, těch zbraní a věcí! A to jsme na začátku toho všeho teprve, to jsme normálně na začátku toho rejdu. Tam asi chtěl jsem původně nechat ty C4, ale hádám, že je použijeme, co? Jo. Dobře. Já použiju teďka raketomet, ještě jednu raketu tam střelím na to, takže bacha. Jo, pěkně. Tak, to byla bohužel teda jediná raketa, co jsme měli, jo, my další nemáme zatím. Pojď to radšej pozbírat. Tenhle masakr. Jak to mám sakra, ale tam jsou ještě věci nahoře, tady jsou všude věci teďka, všude. Dobře, tam asi tohle definitivně musíme nějak zpracovat a zpracujeme to asi za kamerou, protože jinak tohle to bude fakt na dlouho. To bude muset i dreadropnout prostě, aby se to nedespavnulo. To je šílenost tohle, prostě to je šílenost. My se vám ozveme, jak my tohle to přetřídíme a pak se společně podíváme do dalších beden. Ale už teďka jsem si jistý, že tam budou úplně mega věci, protože už teďka tam vidíme i některý. A tohle je fakt šílenost, jako takováhle skrýš, říkám vám, že to jsem ještě nikdy neviděl. Fakt jako, to jsem ještě nikdy neviděl. Takže my sám ozvem, jak mě tohle dokončíme, protože teďka si musíme fakt pospíšit. Výborně, takže postarali jsme se o ty věci, které tady byly. Tam asi, co tak nějak jako nejvzácnějšího z toho jsme získali? Co tam bylo tak jako nejlepšího? Železo. No, železo, ano, taky spousty nábojů, ale nebyly tam žádný super nějaký výbušniny nebo raid věci a právě proto si teprve budeme muset nejspíš dojít, protože v tomhle masakru nejspíš budou někde schovaný. A teď přichází ta chvíle, abychom tam trošku naházeli granáty. Ty mají sice super slabý poškození, ale zase poškodí všechno okolo sebe, což v tomhle případě že je ideální úplně. Tam asi právě se tě povýšil do hodnosti granátníka. Díky, no. Něco se tam rozbil, nebo se mi to zdálo? Nevím, chvilku tam ještě háčme a potom se zase podíváme. Teď tam rozpadly nějaké věci, nějaké obazy tam vidím, další zásobníčky, no super. Krát já teda půjdu házet trošku z jiného úhlu. Ten generátor tam, a speciální vesta. Další vesty, další baťohy. Sakra, kolik toho tam je, a spousty železa se teďka vysypalo. Další železo, cihly. Cihly jsou poměrně vzácný, sice nejsou tak silný jako železo, ale vypadají hezky. Motorovka, brokovnice. Sakra, to zase je! To je úplně mega tohle. Myslím si, že asi stačí. Dobrý, doházím tam všechno, ať vidíme krásně ženy ty věcičky. Mně právě granáty došly, ty ještě máš. A ne. Výborně, takže naházeli jsme tam docela masakr granátů a to, co tady zůstalo, tam asi hromada železa, vidím filtr, vidím plynovou masku, vidím tady zbraně na železo, který můžeme rozkraftit, detonátor, napalm tank. Víš čo, v podstatě asi zase daj střih. Je, tam asi HMG boxy tady jsou, laserovka tu je! Brokovnice Vanguard, Dakaraka náboje. Počkej tam asi, já si trošku ukázat, co tady vlastně všechno je. Další filtry. Tohle je šílený lidi, tohle je asi ten největší raid, nebo nejúspěšnější raid, jaký jsme tady kdy měli, protože
Představte si, kolik toho tady je a těch trezorů, kolik jich tu ještě je naspamovaných všude okolo. To je něco šílenýho. No, jejich maskování nevyšlo. Jejich maskování nevyšlo? Tam asi jak dlouho získávali tyhle ty věci? No, museli to hodně dlouho. Tohle museli získat mega dlouho a my prostě přijdeme a takhle prostě to hnedka najdeme a sebereme jim to. No, tohle je prostě neuvěřitelný a čekám ještě, že najdeme nějaký výbušiny. Fakt jako čekám, že něco takového ještě najdeme, ale už teďka prostě k tomhle nemám ani slov. Prostě. Tohle bude muset zase celý projít, většinu z toho asi rozkraftíme, uděláme další prostě trezory, protože už teďka máme na tanku spousty trezorů, spousty skříní, abychom to všechno vůbec pobrali, všechno co bereme. Tady teda ještě je místo, udělal jsem nějaký navíc samozřejmě, nějaký zbraně, tady máme náboje, prostě všechno možný, takže vylepšováky na zbraně, ty tam zbere velmi rád, takže prostě všechno možný. No to určitě, že berem velmi i rád, já je vyhazujem von. Dobře, tak tam asi vyhazujem ven, já se sbírám, no, protože nikdy nevíte, kdy se můžou hodit, že jo. Tak jo, my to teda opět projdeme a ozveme se vám, jakmile tohle to budeme mít protříděný, protože tohle je opět naprosto šílenost, takže jo, ozveme se vám, jakmile tohle dokončíme. Výborně, další várku těch věcí jsme uklidili a získali jsme ještě pár granátů z toho všeho, co tam napadalo na zem, takže ještě tam určitě naházíme, než konečně se teda dostaneme k těm C4, který bychom jako si rádi nechali, ale asi to nepůjde, že bychom si je nechali, co? No to ne. Jestli tohle chceme zlikvidovat, a to si buďte jistý, že chceme, tak ty C4 bude potřeba použít. Tam asi, počkej! Ne, ne. Tam asi! To je to, čo... Vojenský raketomet! Tak to je to, co nám chýbalo do zvěrky. Tohle je zbraň, kterou jsme neměli. Není v něm teda žádný náboj, jako jo, ale... Sleduj, čo tu je. C4, beru si, a granát taky! Tam asi bude se na ten raketomet. To co má za optiku? Hoď mi to. To si musí zkusit tu optiku. Zkus si. To je šílenost. Tenhle raketomet nám mega chyběl, to jsme prostě neměli. Mhm. Tak to tomuhle nevěřím. Tam asi, tohle co je za raid? Myslím si, že se vrátíme ještě domů, protože do tohoto máme rakety. Do tohle máme rakety, to je fakt. Myslíš jako ušetřit se čtyřky a nastřelit sem ty rakety z toho raketometu? No jo, však víš jak. To by šlo, ale doházíme ještě zbytek granátů. Já už nemám. Já jsem tam ještě nějaký sebral, jo, takže navíc jsem těch tam méně, než kolik jsem jich měl já, takže. A ještě něco se rozbilo. Hele, jsou tu nějaké další věci ještě, náboje, speciální oblečení, jakoby snajperský a Karus Drum. Takže to je super. Ten raketomet zatím dám do auta. Tak to ne, mohli jsme tady najít raketomet, ale víte, co je taková zvláštnost, já prostě vám to musím říct, my vždycky nemůžeme najít nějaký super vzácný zbraně, ale nacházíme do těch zbraní spousty munice. A když ty zbraně chceme najít, tak tam asi co, že to musíme udělat? Vyrejdovat nějakou bejsku. Ano, protože vždycky, my ty zbraně nemůžeme najít, kdybychom dělali cokoliv, tak je prostě nenajdeme, ale pak vykrademe nějakou základnu a hned tam ty zbraně jsou prostě. Takže asi já nevím, to co nám nedopřeje spawn, tak dopřeje těm hráčům. Jinak tam asi tady třeba Maple Strike, ten se nám bude mega hodit do nějakých střílen, takže prostě úplně super. Prostě tohle jsou luxusní věci a mám pocit, že právě tahle ta strana bude plná úplně takhle brutálních věcí. To ale znamená taky, že na tomhle tom videu asi poprvé vlastně vyzkoušíme ten raketomet, vlastně jo, úplně poprvé, protože sice jsme hodněkrát hráli Anturnet Francii, ale nikdy jsme tenhle speciální francouzský raketomet neměli. Takže to bude úplně poprvé, co to vyzkoušíme. Doma do něj máme asi, no minimálně 4 rakety, které tady určitě využijeme a třeba nakonec ty C4 ještě zachováme, což by bylo super. Takže budeme muset teďka vzít nějaké auto, odvízt ho domů a vrátit se teda pro... Další trezory, který nás tady čekají, lidi, tohle je normálně zlatý důl! Zlatý důl, to jsem ještě nikdy nic takového neviděl. Tam a to jsme si mysleli minule, na minulém raidu, co jsme dělali, že tam je zlatý důl. Tam asi, to jsme do té doby neviděli tohle, protože to jako, to je vrchol všeho a já jsem přesvědčený o tom, že to patří nějakému dobrému hráči, který prostě svoji základnu udělal ve stylu, aby to vypadalo jako, že to postavil nějaký začátečník, proto tam dal třeba dřevěný bedny a prostě tady pod tím měl tohle. A že to prostě ve skutečnosti patří nějakému fakt jako dobrému hráči prostě, jo, takže, který tady třeba hraje dlouho. No, musí tady hrát dlouho, když má tenhle raketomet, jako tady žádná jiná možnost není.
Tak jo, my probereme zbytek těch zbraní, co tady leží, některý si určitě necháme na střílny, protože na ty se nám to bude hodit. Hlavně teda spousty munice z toho všeho máme, což je super. Železo, dokonce i části baráku jsem nějaký vykraftil. Navíc se podívejte na ten náš tank, je plný trezorů. Samozřejmě v těch trezorech jsou věci, to je většině teda, ne zrovna v tomhle tom, ale třeba tady máme prostě baťohy vojenský, vylepšováky na zbraně, další vylepšováky na zbraně, další vylepšováky na zbraně, vylepšováky zbraně, prostě všechno možný. A hlavně teda raketomet vojenský. A vlastně náš tank už je spíš takový jezdící trezor, no. Počkej, tam asi tady chceš nechat kanistr? Jo, však máme toho hodně. Dobře, tak jo, my teda teďka dojedeme domů a vyzvedneme si ty náboje do toho raketometu, který jsme tady našli, protože s tím ještě bude veliká sranda a opravdu to bude prostě poprvé, co my zkoušíme. Takže tam asi ozveme se asi lidem, až teda přejdeme s těma raketama, že jo? Jo. Dobře, tohle bude ještě super. No tam asi konečně jsi zpátky. Ty jsi teda odvezl jedno to jejich vozidlo, že jo, který jsme chtěli. Jo. Takže vlastně z půlky jsme splnili náš dnešní cíl, že jo? Jo. Ovšem možná... A přinesl jsem ti dárček. A to jsem zvědavej. Vojenský rakety, no výborně, tam asi akorát k ním potřebuješ něco. Někde v autě to máš. Kde pak máme ten raket... Jo, tady je raketomet, výborně. Bylo z něj střeleno pouze dvakrát. Tak, ovšem, já si tam dám kvalitní optiku. Samozřejmě tu speciální pro raketomet si necháme. Já teda vůbec nevím, jak to střílí, jo, takže je možný, že první raketa bude fail, ale doufám, že ne. S tohle optikou by to mělo jít celkem dobře, že jo? Tak, jdeme na to. To si robíš srandu. Tam asi? Napál to tam ještě. Dobře, dobře. Jde se na to! Tamhle letěl Genavgeveher. Dobře, napál další? To tam. Jo. Poslední tam napál. Výborně. Jo, tak to myslím si, že bylo docela slušný, akorát raketomet potom potřebuje trošku opravit, každopádně. Wow. Co to tu sakra všechno je? Opět hromady zbraní, lepidla, kola, náboje, náboje do kulometu, kousky baráku. Konvi. To je šílenost, to je granáty. Tam jsou dva C4. Vážně C4? Jo, někde jsem to tam viděl. Jo, dvě C4 další, ne, ne, takže kromě toho, že jsme zachovali těch našich pět, co jsme měli, tak jsme k tomu přidali další tři, které byly tady. Tam asi a nepoškozená gazmaska, plynová maska prostě, která je úplně v krásném stavu. To no to je jedno, možný. Začni to brát. Tam asi to musíš přetřídit ty jsi tady na třídění. Jinak prosím tě tu vonju potom nech, jo. To si neboj. Necháme. Já už mám srdíčka na očích. Nedivím se. Konvi? Vážně? Hele, ještě tady není jedna taková zbraň, která nám stále do sbírky chybí, ale všimám si, že je tady dragon, bohužel teda bez nábojů. To bude nějaký hráč, který taky jako rád raiduje, no. Tak jsme mu to vrátili, no, že jo? Dostal ten raid, který si zasloužil. Jo? Počkat, ale hele, počkat, nezasloužíme si teďka my ten raid? Ne. Ne, pravda, jasně, že ne. Tak, tam asi chceš pomoct, abych ti jako za kamerou pomohl, nebo jak to vidíš? No jasně, že ano. Dobře, takže my se vám opět ozveme, až to tady přetřídíme, ale tohle je fakt naprostý šílenství a já nemám slov normálně, nemám slov, tady jsou dokonce výbušní náboje. Tak jo, jdeme to přetřídit, opět nám to zabere tak 20 minut možná, protože tohle je šílenost. Výborně, konečně jsme to všechno pozbírali, možná, že teďka už na našem hlase uslyšíte i nějakou únavu, protože tam asi, kolik toho bylo? Se podívaj tam. Ano, tohle je skutečně ten tank, někde pod touhletou horou skříní je ukrytej tank. Vážně, vážně tam je. Ty skříně jsou plný věcí, které jsme tady právě teďka ukradli a zbývá dorazit pár posledních trezorů, než odsaď konečně zmizíme a úspěšně dokončíme celý tenhle ten raid. Ovšem na server už se připojují hráči, což může být trošku nebezpečný, proto tam asi co nejdřív rozstřílí zbytek trezorů, který by měly být výrazně poškozený výbuchama. Za pomocí samozřejmě zbytku toho kulometu, co ještě máme. Kde je to toho amo? A ty nemáš? Já to nemám u sebe. Ale pohodě, vzal jsem si teď 600 k sebe. Dobře, střílej, ale ono to dává docela malý poškození, jo, takže ono to chvilku potrvá, ale tak ty trezory bys tímhle měl dostřílet, protože jsou poškozený. Výborně.
Aspoň, že tenhle ten kulomet nedělá žádný výbuchy. Další zbraně, prázdný Dragon Boxy. Může bejt. Dobře, spousty nábojů, maska pro snajpera. Další zbraně, cihly na mě padly, opravdu jakože noční vidění. To je prostě šílenost, jako lidi, já opravdu ani nemám slov v téhle základně. Protože to je šílenost naprostá. Tady někdo farmil strašně dlouho věci a my jsme je prostě hnedka našli jenom protože jsme tam chtěli ze srandy to trošku poškodit tankem. Tankovej náboj? Jo. Tankovej náboj. Tam asi dostřeji ten zbytek. Pracuju na tom. Další tankový náboj. Ale to není bohužel do toho tanku, který my tady máme sebou. To je trošku do jinýho. Ale nebojte, ten tank máme taky doma, ten druhý. Ta brokolince, jak se jí nechtěl z té stěny. Jseš bez nábojů? A ještě jsou tam, akorát. Já ještě mám tady, vybrat. Hážu, já jsem už nějaký vytáhnul předtím. Dobře, tak já zatím vezmu nějaký zbraně, který stejně budeme chtít rozkraftit. Třeba 4 brokovnice. Řekni mi, na co ten hráč tady nechal 4 brokovnice u sebe. To nechápu. Že to měl náboje superu jedný. Další brokovnice, jasně. A poslední bedna ukrývá obvazy, další cihly, samopal, železo, tankovou minu. Ne, ne, tohle je šílený prostě, kolik jsme toho tady tam teďka našli. Hodně. Tohle prostě ani není normální, aby toho tady měl ten hráč tolik. Už ani nevím, jak to základ vypadá takhle zepředu, tyjo. Dobře, každopádně, zatímco tam vás teďka bude to třídit opět, tak já ještě použiju ten kulomet, abych tady dostřelil některé podlahy, které bych chtěl zničit. Protože vlastně to jedno auto, které jsme hledali, jsme tady vůbec nenašli, takže mě napadá, jestli tam není prostě někde zastavěný, jo. Přijde mi to jako jediná reálná možnost. Ale ne, tam nemá ani kde být už, že jo? Nevadí, dostřílej to všechno. Máme ještě něco rozbít tady, jakoby z té základny? Jo, rozbí. No tak ještě jednu tu podlahu tam rozstřelíme, proč ne? A zbytek nábrů si necháme, protože ještě se nám budou hodit třeba na nějaký další základny, který třeba se vyrybujeme společně na nějakým dalším videu, pokud budete chtít. A pokud vás takovýhle videa z Anturnédu budou bavit. A jakože, tohle je fakt prostě masakr, tenhle ten raid, to je něco neuvěřitelného. Jinak je to normální server, to není žádný server, kdybyste měli, já nevím, trojnásobnej, desetinásobnej loot, nebo tady měli nějaký kit, něco prostě, že napíšete kid a dostanete prostě raketomet. Ne, tady prostě opravdu všechno si musíte tvrdě prostě vybojovat, získat, tenhle ten server je jako mega těžký v tomhletom, jo. Takže, jenom abyste si někteří nemysleli, že hrajeme na nějakým prostě, jo, slabým serveru, ne. To je základní hra, ještě dokonce ve střední obtížnosti, takže někdy to bývá fakt docela masakr, už jenom proti těm zombíkům, natož potom proti těm hráčům, kteří tady hrajou. A tam vás vám může i potvrdit, že tady běžně hrajou hráči, kteří třeba mají 4000 hodin. No to jo. A že jakoby někdy to bývá fakt mega těžký a no, někdy máme problém vůbec s těma hráčem asi poradit, i když je nás třeba víc, jo, takže to že jo, je divný. Jak jsou ty podlahy poškozený, jak hnedka padá jedna po druhý. Co tam je? Tam asi tam je ještě tank. Čo? Tam je tank. Bugnutej ve stěně. Počkat, já ho pošlu dolů za náma. Tahle podlaha by neměla vydržet moc, to je ze slabšího dřeva. Výborně. No, tak ho dorazíme takhle. To bude stačit. Opravdu nějaký náboj musíme nechat na příště, že jo? Výborně, to bychom měli. Tam asi... To mi nelíbí to, co mi napísal. To se mi taky nelíbí, no z toho tanku padly ještě další věci, jo? Nějaký náboje, železo a takové věci.
To je super, ale jo, to s tím hráčem se mi taky nelíbí. Tam asi ten hráč tu někde je. Nejspíš.